Magic Box uvádí. Ztracené město Z. Cork, Irsko, 1905. Kasárna britské armády. Je určen na slavnost arcivévody Ferdinanda. Doufám, že se na honu budete chovat, jak se sluší. Dobrou mušku! Lovu zdar! Aby tě ten kůň neschodil do bláta. Dneska na mě budete všichni krátci. Na to můžeš vzít je. Složil ho. Perfektní práce. Skvělá rána, pane. Takový houští to je pro koně past. Na smrt. Ta dává životu chuť. Dneska budete hrdinou večer. Už je tu. Můj manžel. Tatínek bodoval. Pojď ke mně. Tati. Výborně, taťku. Jednou si vyjedeme na lov společně. Už asi přijdem pozdě. Oh, ta prokletá šněrovačka. Oh. To nám vy, muže, určitě děláte na schvál. Nutíte nás nosit tak děsné věci. Alespoň nenosíte kalhoty. Oh, ty bych nosila ráda. Já vím. Nože? Skoro skvostné. Skoro skvostné?
Co je ti, co neklape? Skolil si jelena. Všichni budou mít oči jen pro tebe. Víš, miláčku, já budu dnešního večera jediný své hodnosti, jenž nosí uniformu prostou všech ozdob. Jak to s tím vypadá? Státní tajemník Bryce tam dnes bude také. Majore Fawcette, kde máte řády? Ne, pane Bryce, víte, mám plné ruce práce. Učím tu naši předpotopní domobranu mířit na pařezi. Ne, ne. Pro mě řády nejsou. Pověz. Jaký je ten státní tajemník v soukromí? Poslední na světě, od koho by se dala čekat nějaká přímluva za povýšení. Chápu. Já totiž stárnu, kotě. A bojím se, že tu jen marním čas. Já vím, že metály jsou k smíchu, já vím. Ale možná je to už poslední šance. Dovolíte, pane tajemníku, to je major Fawcette. Jaká čest? Ano, můžu těžit. Jestli dovolíte, pane tajemníku, a tajemník Bryce, madame Delane. Major Percy Fawcette schodí. Slavují ten zásah bez toho. Je to v skutku velkolepý úkaz. Přijměte ho jako dar. Ale mohu s tebou tančit, což je mi nade všechny prosté. Dovolíte, majore? Zapřikl jsem to. Plukovníku. Ostatně, kdo ho složil? Ale patrně major Fawcette, pane tajemníku. No, měli bychom ho pozvat ke stolu. No, jak bych to řekl, ten bohužel neměl šťastnou ruku při výběru předků. Ach tak. Nože, povězte mi, jak se vede vaší paní. Děkuji za odpovědi, pane tajemníku. Březen 1906. Ještě! Zaberte! Ne víc než 20 beden, četři. Dělejte, chlapi! Fawcette? To zaberte! Pane? Zítra jedete do Londýna, do Královské zeměpisné společnosti. Do Královské zeměpisné. Chystají tam výzkumnou výpravu. Značně dobrodružný podnik. Děkuji, pane. Královská zeměpisná společnost Londýn, Anglie. Major Fawcette, pane. A, ano, ano. Vstupte. Já jsem Sir George Colby, prezident zeměpisné. Tohle je pan John Scott Kelty, náš tajemník. Velmi mě těší, majore. Mne velmi těší. Naše cesty se už několik let jaksi neskřížily, vidíte? Neskřížily, pane. Asi jsem byl až příliš pohroužen do studia. Ovšem, prosím, posaďte se. Děkuji. Armáda vás až dosud vysílala na mnoho různých míst.
Ano, sloužil jsem na Ceylonu a v Hongkongu, kde jsem začínal. Naposledy jsem byl v Irsku. Jak vidíte, byl jsem překládán sem tam po celém impériu. Majore, co pak vy víte o Bolívii? Jižní Amerika, pane. Správně. Jen to, co jsem četl. Tak toho o ní moc nevíte. Tohle je nejlepší mapa Bolívie, kterou máme. Prakticky bílá, jak je zde patrno. Ano. Země primitivů. Ale celá Amazonie je plná kaučukových plantáží. Velmi výnosných. Mezi Bolívií a Brazílií vypukl pohraniční konflikt. Jde o rozsáhlá sporná území. Cena kaučuku dnes vzrůstá tak závratně, až to může vést k válce. Rozumíte? Ano, chápu. Mm-hmm. Ačkoliv si nejsem jist, jaký úkol čeká mne. K tomu dojdeme. Žádná země neuznává měřické údaje té druhé, takže se obracejí na nás. Máme se pro ně stát arbitry. A jelikož jste si v našem kurzu měřické práce osvojil znamenitě, rozhodli jsme se oslovit právě vás. Ach tak. Smím mluvit upřímně, pánové? Prosím. Zeměměřičství jsem se učil dávno. Abych pravdu řekl, doufal jsem v pozici, která by mi umožnila být více ve středu dění. Majore, je to náročná a zodpovědná práce. Jde o základní průzkum vnitru džungle. Za extrémně obtížných podmínek. Strašlivé choroby, neskrotní divoši, tu cestu můžete zaplatit životem. Zabere vám to několik příštích let. Však jestli uspějete, můžete jistě počítat s nějakým vojenským vyznamenáním a očistit tak své rodinné jméno. Víte, znali jsme vašeho otce. V skutku? Ano. Já ho neznal. Strašlivá věc. Propadnout pití a hazardu. Nicméně, jak jsem řekl, pokud uspějete, změní to váš osud. A to podstatně. Nevěděl jsem, že barvy vidíme různě. Jako tady. Až vyrosteš, změní se ti oči. Do kulata. Všechno se mi to zamotá. Jasně. Jacku, nepůjdeš si hrát? Chci si promluvit s tatínkem. Natrhej mi kytičku. Mám ti hodit míček? Jo. Pozor. Připravit? Tak házej. No jasně, do mokrý trávy. Na trávě je těsně mokrá. Ani tě nepozná, až se vrátíš. Ale ty musíš jet, já tě znám. Znáš mě. A já ti chci něco říct. Já ho nevidím, kam se mi schová. Asi budu mít další dítě. Vlastně to vím docela jistě. Tady není. Au, kopřiva. Neboj se. Já jsem nezávislá žena. To jsem si všiml. Kotě, miláčku. Nemůžu ho najít. Já vím, že to bude oběť pro nás pro všechny. Ale vyplatí se to. O tom nemám pochyb. Už jsem ho našel. Koukejte. Výborně. Thank you.
Duben 1906, paroloď Panama, Atlantický oceán. Co tu chcete? Henry Kost, ozval jsem se na váš inzerát. Jsem váš pobočník. Jste pan Kost? Službám, pane. Už se plavíme týden, proč se mi hlásíte do služby až teď? Musel jsem se ujistit, že na ten úkol máte. Jste opilý, pane Kost, ne? Ne. Máte mě za blázna. No. Možná jsem si trošku líznul. To víte, mám svoje mouchy. Ale umím to obstojně s puškou i s pistolí. Metal za statečnost. To mluví za sebe. Máte rodinu? Ne, ani náhodou. Chápu. Nemáte co ztratit. Za to vy ano, že? Pane Kostne, jedno si ujasněme. Moje reputace stojí a padá se zdarem našeho podniku. A proto musíme být schopni přinést jakoukoliv oběť. Musím tedy trvat na tom, abyste... No, to je jen dobře. Budeme vaše schopnosti potřebovat. Já to beru. Teď jsou z nás průzkumníci. Hrdina polární výpravy. Přišel nám kabelogram. Máme nové rozkazy. Zmapovat Rio Verde a určit její pramen. Tvoří podstatnou část hranice mezi Bolívií a Brazílií. Máme začít z bodu, který se nazývá Facienda Jacobina. A na téhle mapě zřejmě vůbec není. Já znám Faciendu Jacobinu. Je to kaučukářská stanice. Má to tam být moc hezké. Vážně? Možná mi přece jenom k něčemu budete. Teď to bude otázka času. Chystá se válka. Jo, a my dva a dva páry mesků jí máme zabránit? Ty a já teď na sobě budeme závislí. Ani jeden z nás to nepřežije sám. To asi ne. Co to pořád čtete? Básen. Kiplingovu od své ženy. Jmenuje se Průzkumník. Trefné. Chtěl byste ji slyšet? Do Amazonie nás ještě čeká pěkný kus cesty. Poslušte si. Nemá cenu chodit dále. Dál není nic k zúrodnění. Tak mi řekli a já věřil. Zem rozrýval, zasel zrno. Stavěl stáje, tyčil ploty. Na staničce na hranici. Na té trati, na úpatí nízkých kopců, kam vlak dojede a skončí. Ten hlas z mého nitra, nesl v sobě vůni změny.
neodbytně, jednotvárně, dnem i nocí šeptal stále. Co jsi skryté? Hleď to najít. Rozhlédni se, překroč meze. Něco tam je, za hranicí. Ztracené a čeká tě tam. Běž. Červenec 1906. Nezmapované území východní Bolívie. -29 stupňů. 16 minut jižní šířky. 29. 16. Ten had vypadá dost ošklivě. Možná máme příliš britská měřítka krásy. Jsme cizí v cizí zemi. A grande casa de ópera e a linda fazenda Jacobina. Agradecimentos ao Barão de Gondoris e à Companhia de Mineração Inca. Por favor, tenham em mãos os seus ingressos. Obrigado. À vontade. Major Fawcett? Jste to vy? Ano. Vítejte ve Faciendě Jacobině. Svobodník Manly, spojka generálního guvernéra. Nemusíme trvat na formalitách, podání ruky postačí. To je pan Kost. Nerad jsem poslem špatných zpráv, ale právě jsem dostal telegram z hraniční komise. A v něm? Důrazně doporučuji, abyste odvolal výpravu. Je to až příliš nebezpečné. Už se tam bojuje. Kde najdu zástupce vlády? Cože? Zástupce vlády? Obávám se, že vládní úřady už jste nechal za zády. No, v tom případě jim raději zašlete telegram a sdělte jim, že se nehodláme vzdát výpravy a pokračujeme podle plánu. Dokdy nám můžete opatřit indiánského vůdce? Měl jsem jen jednoho vůdce, ale... Víte... A už ho nemáte? Proč? Neměl snad chuť se trochu zapotit? Tím to není. Ale na to jsem já krátký. Měl byste se obrátit na barona de Gondorize. Vede tady těžbu kaučuku. Dobrý večer, barone. Díky, že jste nás přijal. My jsme z britské armády. Chtěli bychom se vypravit na průzkum Ria Verde a potřebujeme k tomu někoho z vašich lidí. Na oplátku můžete očekávat, že vám naše vláda v lecčem vyjde vstříc. Když toho řetězek, jo? Nedá se mu věřit. Potřebuje každou chvíli zpráska.
Por favor. Chcete proti proudu, že jo? Ano. Kreslíme mapy. No. Odtamtud se nikdo živej nevrátil. Nikdy. Šikví se vám ten otrok? Ano. Umíš anglicky? Rozumím. Učili jsme ho. Co byste za něj chtěl? A za čtyři další, které vybere? Vám se nezdám? Jsem pod vaší úroveň. Ne, vůbec ne. Prosím. Jenom si neberte servítky. Vy jste sem přišel kreslit mapy. K čemu je to? Třeba chcete, ať je tu mír. Co je mír? Mír bude, když bude obchod vzkvétat. Já budu vzkvétat. Mír bude jenom, když se nic nezmění. Já vám pomůžu, protože mi zajistíte, že se nic nezmění. Zapomněl jsem vám dát tohle, majore. Přišlo vám to, když jste byl v terénu. Ukážeš mi, kam až sahá řeka? Mucho tiempo sobre el río. Yo conozco todo el río. Muy bien. Chce to alespoň tři vory a čtyři koně. To je naše parta? To jste nám sehnal pěkný chcípáčky. Spolehlivější lidi tady nenajdete, pane Kostne. A nějak si vydělat musí. Práce 12 hodin denně. Ne míň. Řeka nám bude domovem příští dva roky. Nesmíme selhat. Lidstvo čeká na naše objevy. Zná tu zemi jménem Eldorado a zlatou samé zlato a zlatou samé zlato. Kdo z vás zná tu zemi jménem Eldorado a zlatou samé zlato a stříbro a měď? Ryb vidím fůru, ale nechytím žádnou. Už zase nic. To nechápu. Řeka je hluboká, je v ní spousta ryb. Tohle je poušť. Zelená poušť. Vytáhněte síť. Zkusíme to o kousek výš. Pane majore, co u všech ďáblů hledá tak děsně daleko ode všeho? Určitě jede nakládat kaučuk.
Nebo třeba hledá zlato Eldoráda. Je to Němec. Má tam napsáno Hamburg. Někdo je na palubě. Hele! Ty seš Němec? Bist du Deutsch? Co je ti? To nic není. Už tam budeme? Faltan muchas semanas. El río siempre es peligroso, pero tú verás mucha gente que vive en la selva, ciudades bonitas con oro y maíz, más antiguos que los ingleses. Dentro de la selva, todo está hecho de oro, brilla todo como el oro. Lo siento, inglés. Seré libre, pero tú nunca tendrás escape. I ten indián už začíná bláznit.
Dnes mi začal vykládat o zlatých městech. Jako malé děcko. Má nás za konkvistádory a vede nás na smrt. Ty Indiáni byli od začátku divní. Já bych byl rád, kdybyste mi tohle přečetl. Jestli tu máme všichni zemřít, co na tom vůbec sejde? Ale stejně mám dojem, že si to nedokážu přečíst sám. Myslete si, co chcete. Jak si přejet, pane? Vaše žena se přestěhovala do Devnu. Porodila chlapce jménem Brian. Váš nejstarší syn Jack vyniká po všech stránkách. Já svého syna teď vídám ve snu. Co jsem to byl za blázna, že jsem se kvůli tomuhle vzdal své rodiny? Co jste doufal, že tu najdete? Sám nevím. Teď máme jediný úkol. Najít pramen té řeky. Tamu! Tamu! Pane Costner. Majore. Jídlo je fuč. Kriste, pane, to je náš konec. Řvu hlady. Tohle zbylo. Nic víc nemáme. Kriste, pane. Dej mi to. Nech to. Pust. Ovládejte se. Nejsme snad divoši. Složíme tady svý kosti, majore. A proč? Proč jako? I když se tam dovlečem, bez jídla se nedostanem zpátky. Myslel jste na to vůbec? Je konec, pochcípáme tady hlady. Natož, abychom našli zlato. Skončíme to. Ucho! Nemám ucho! Nemám ucho! Příště to bude prdel. Nemám ucho. Děkuji, pane Kostner. Hurá! Tady ještě žádnej našinec nebyl! Žádnej nikdy! Zvládli jsme to! Jsme první! O, paráda! Majore. Majore, už nemáme Indiana.
Upláh nám. Dovedl nás sem. Poslední odečet. Zdá se mi to. Ne. Já ho vidím. Prosím. To je poslední šance. Jinak umřem. Zaplať Bůh. Sám bych to lepší nesvedl, pane. Co je to, šéfe? Keramika. Je jí to plno. Koukejte. To je prastaré. Kriste. On měl pravdu. Ten indián to věděl. Říkal, že tu nikdo ještě nebyl. Asi tím myslel žádný jiný běloch, pane Kostne. Určitě žádný jiný běloch. A my jsme ho měli za blázna. Tady museli sídlit lidé. Zaplať pánbu, že má ten kanec víc masa než my. Teď budem žrát. Pořádně se nacpem. Mě skoro nenesou nohy. Návrat z pekla je vždycky obtížný, pane Kostne. A my se vrátíme. A svět se dozví, co jsme tady našli. No tak zaberte, do práce! Hněte sebou. Dostanem vor na vodu a pak se najíme. Jedem!
Děkuji. Pane majore, vy jste největší britský badatel. Děkuji vám. Tvoj syn. Tak tohle je Brian. A tohle je Jack. Vy jste můj otec? To tedy jsem syn. Pojď, dej mi pusu. Jeďme domů. Děkuji všem. Percy, pojďte, představím vás. Náš hostitel, pan James Murray, se velice těší, že vás pozná. Je to značně pozoruhodný člověk. Rozhodně má překrásný dům. A ovšem zcela odpovídající pověst. Pane Murray. Pane majore, konečně vás vidím. Vítejte v našich kruzích. Děkuji, pane Murray. Paní Fawcettová? Dobrý večer. Percy, všichni se tak těšíme, až promluvíte v královské zeměpisné. Jen poslouchejte. Všichni mluví jen o vaší výpravě. Úžasný výkon. Jsem poctěn, že tu smím být s vámi. Četl jsem dnes ráno v Timesech váš článek, ten o tom obchodu s otroky v Americe, to je... Jste osvícený muž, chudáci divuši. Domorodci si zaslouží naše sympatie. Jistě. Domnívám se, že jsme jen trochu nahlédli pod povrch Amazonie. Naprosto souhlasím. Já sám jsem biolog, ale rovněž cosi... Jako cestovatel, zástupce velitele v Shackletonově výpravě. Nedomnívám se, že by si tu někdo nebyl vědom vašich velkých výdobytků, pane Murray. Tak, tak. Vyznamenal jste se velkou statečností. Já vím, co takové expedice obnášejí. Musím přiznat, že celý život toužím navštívit Amazonii, víte? Upřímně řečeno doufám, že královská zeměpisná nepoleví ve svém úsilí, ale já jsem dospěl k názoru, že mapování by mělo být až na druhém místě. Vážně? Dospěl jsem k určitým archeologickým objevům, jež domnívám se mohou být nedozírného významu. Například? Keramika v džungli, kam noha bělocha ještě nikdy nevkročila. Příteli, dovolte mi slovíčko. Vaše úspěchy vám tady otevírají všechny dveře, ale radím vám, abyste si podobné úvahy nechal pro sebe. Mm-hmm. Jedna věc je se primitivů z džungle zastávat a druhá věc je nadměrně vynášet jejich schopnosti. Jistě nikdo z nás by nechtěl popírat, že tomu sám věříte, ale podobný podnik je duševně náročný. Neskonale náročný. Pane Kelty, sám se přesvědčíte, že jsem duševně zdrav a že mám jasnou hlavu. Šestého února 1911. Rád bych tu uvítal jednoho z našich bratří, jehož úspěchy jsou vám všem známy a nejsou zanedbatelné. Major Percy Fawcett. Děkuji vám. Správně bych měla být po boku svého muže. Ale tam je to jen pro pána Mana. Vážení kolegové, soudím a jsem o tom přesvědčen, že Amazonie není zdaleka jen zelená poušť, za kterou ji mnozí z nás mají. Sám se domnívám, že v Amazonii
lze najít skrytou civilizaci. Která dost možná předčila i naši vlastní dobu. Pane majore, jmenuji se William Barkley z Bedfordu a též jsem byl v Jižní Americe. Prosím, pane Barkley, rádi si poslechneme vaše zážitky z dovolené. Jenže my teď mluvíme o výzkumné výpravě. Mluvte jasně. Vy trváte na mytologické říši samé zlato? Nože podobné fantazie hnali konkvistadory do náručí zkázy. Pane, byli to konkvistadoři a my, kdo vehnali do zkázy Amazonii. Viděl jsem na vlastní oči důkazy této civilizace a ujišťuji vás, že existuje. Snad je to pro některé z vás nesnadné připustit. My, kteří jsme bytostně formováni věroukou církve tak dlouho, nemůžeme zkrátka uvěřit v existenci starší civilizace. A obzvláště ne té, již vytvořila rasa, kterou bílý muž tak brutálně odsoudil k otroctví a zkáze. Vy tedy hlásáte, že tito divoši jsou nám rovni? To ještě nevím, pane Barkley. Ale hodlám to vyzkoumat. Cože? Divochy pustit do Westminsteru, neby? Tak to vám nahání hrůzu? Jenže, co je v sázce? Jestliže nalezneme město tam, kde údajně nemohlo vůbec existovat, možná začneme psát novou kapitolu v historii lidstva. Ano! Ano! Zvažte mé důkazy. Jsou to archeologické nálezy. Starobylé předměty, srovnatelné se všemi v Ázii nebo v Evropě. A ty čekají vnitru džungle. Pár starých střepů, pánve a hrnky. Utište se, milé děti. Jakmile jsem se vrátil z džungle, seznámil jsem se s vzácným dokladem. Právě z doby konkvistadorů, pane Barkley. Hovoří výslovně o objevení ztraceného města. Nalezla ho v koleji nejsvětější trojice v Dublinu tento týden moje milá žena. Napsal ho portugalský voják 1753 a já cituji. Narazili jsme na ruiny prastarého města, zdobeného zlatem. Cesty, chrámy a dávné symboly. No prosím, Eldorado! Ne, pánové! Ne! Já ho zvu Zed. Poslední kousek do skládanky lidstva. Čeká na nás! A na nás je ho nalézt! Pane Fossete! A také ho najdeme! Já vám říkám, že se tam vrátíme a najdeme ho v plné slávě! Co vy na to? Co já na to, pane Marej? Že vás beru za slovo! Pane Kostner, jak vidím, tak jste tu taky. Vrátíte se tam s námi? Pane Fossete, ta džungle je peklo, ale dám za ní duši. Náš cíl nás čeká a my se vrátíme se slávou. Tolik si od té cesty slibuju. Snad už konečně jednou provždy rozmetáme ty úzkoprsé předsudky. Jsem přesvědčená, že tě můžu na té příští cestě doprovázet. Co to říkáš?
Děti už budou v té době ve škole. Učila jsem se znát hvězdy a navigovat. A jsem velice zběhlá v historii té oblasti. A vůbec to já ti našla ten dokument. Já vím, miláčku. Ale stejně to není možné. Tam zkrátka žena nemá co hledat. Žena tam nemá co hledat? Ne. My jsme snad soudili, že my dva jsme si rovni. Rovni si jsme, ale duševně, nikoli v tělesně. Útrapy takové cesty jsou mimo tvoji představivost. Je obecně uznáváno, že bolest, kterou žena zakouší při porodu, dalece překračuje všechno, co musí zakusit muž. Tady se snad nejedná o porod. Co ty víš o porodu? Nebyl jsi u toho ani 2 minuty, natož abys to zažil. V džungli jsou třeba roky zkušeností. Výcvik, vojenské dovednosti. Já je mám. Zažerou se ti tam červy do kůže. Jsou tam jedovatí hadi a nemoci, při kterých budeš zvracet krev. To bys nemohla snášet. A já bych to taky nedokázal snést. Snášela jsem všechna nebezpečí, do kterých jsi vlezl. Léta jsi byl pryč. Takhle bychom aspoň mohli být někdy spolu. Ty jsi má žena! Já tě chci tady. Nechci tě za parťáka, o kterého se musím starat. A jak si představuješ, že by to dopadlo s dětmi? Št. Prosím, snaž se být rozumná. Ty si mi troufneš do očí vykládat o rozumu. Je v tom snad rozum trčet tady a ze všech sil se starat o děti, když ty si vandruješ džunglí? Nikdy tě nenapadlo, nebleslo ti hlavou, po čem třeba toužím jako žena? Vzpomněl jsi někdy na to? Muži a ženy mají na světě odlišné role už od počátku času. To je základní kámen naší civilizace. Musím říct, že jsem od tebe očekávala víc porozumění a že mě znechucuje tvůj ignorantský postoj. To nic, miláčku, mrzí mě, že jsme křičeli. Tak už běž, hned Maminko, jsem u tebe. Maminko, prosím, nehádejte se. Neboj se, Jacku, běž spát. Nezmapovaná oblast Amazonie, květen 1912. 121 mil od Oviedovy poslední značky. Radši si to namažte. Kde je pan Marej? Ten tvoří zadní voj, šéfe. Pane Marej! Ano? Jak to zvládáte? Vládám to docela dobře, děkuji. Batoh je poněkud těžký, že? Možná bych se měl zbavit nějaké nepotřebné výstroje. Ano? Na vašem místě to nedělám. Po zbytek cesty budete ty věci postrádat. To ano, ale stejně ta hrozná spousta té badatelské výbavy nás podle mého jenom zdržuje. Snad až dorazíme k řece. Musíte si nechat sadu čistých šatů a ovšem i matraci. Já bych šel nejradši nahý, jak Adam v té pekelné výhni. To by bylo malebné. No tak jdeme. Ten debil by se rád vrátil na jižní pól. Ztratí tu přebytečná kila, tomu prospěje. Podíváme se na svou poštu, pánové. Ještě tu máme zásilku ze San Carlos. Máte tu 2 psaní. Od syna a ženy, majore. V Peru kápli na nějaký objev. Ten Američan, Hiram Bingham, našel ztracené město v Andách, Machu Picchu.
A tam ten doktor Hamilton Rice už mu šlape na paty. Takže my teď hold závodíme s Amerikány. Vyfouknou nám všechnu slávu. Jsou dál na sever. Stejně. To hlavní nás teprve čeká. Kde máme druhou loď? Divoši! Do zbraně! Ne, nestřílejte! Z lodě ven a do vody! Ke břehu! Pro harmoniku, pane? Ano, hned! Hrejte, jsme vojáci královští! Pohyb! Pane Kostné, budete zpívat se mnou. Tempo! Připraveni? Ano! We're soldiers of the Queen, my lads. Who've seen my lads in the fight for England's glory, lads? The England soldiers of the Queen. Amigos. Amigos. Amigo! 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 Chlapci, chlapci, jestli ti Rudoši zaútočí, za každou cenu ke mně. Za každou cenu ke mně. Jsme v suchu. Ten chlap nás pozval k sobě na návštěvu. Je vám něco?
Tohle je kmen kanibalů. Já to vím, vím to. Náčelník vyložil, že je to mrtvý příslušník kmene. Jeho duch do nich vstoupí, když ho snědí. Musíme se je pokusit získat. Vždyť možná mají zásadní informace o cíli naší cesty. Odmítám se podílet na to bláznosti. Jsem proti. Muži za mnou. Pojďte. Vrátíme se ihned zpátky k lodi. Chlapci. Regalo. Paratí. I paratu, jo? Dagua. Dagua. Maravilloso. Daddy. Hiska. Sí. Gracias. Están buscando casas antiguas. Muchas casas. Mucha, mucha gente. En la profunde del bosque. Sabís algo esto. Kika Muscovón. Hichaboy. Slyšel o tom vyprávět, ale není si jist. Říká, že kus dál po řece budou lidé, kteří nám pomohou. Tak fajn. Gracias, amigo. Comida? Jídlo? Comida? Comida, sí, gracias. Jaký? Páni, já jen zírám. Ta vodička ryby jen omámí. Nezabíjí je, když nemusí. To je vážně věc. Tihle takzvaní divoši umí obdělávat džungly. Kdo by si to byl pomyslel? My jsme tak povýšení a přezíraví. Tak málo toho víme. Podívejte, jaká mají pole. Rozvržená s naprostou přesností. Jo, to vy říkáte pořád.
Uvažte, co teprve město Z. Lodě už nám nebudou k ničemu. Teď vezmeme vor. A ráno vyrazíme. Jamesy! Je tady! Už jsem ho našel. Nazdar, kluci. Tak se mi zdá, že jsem kousek zabloudil. Díky bohu, že jste všichni přežili. Já už se bál, že si vás ti divoši dali ke svačině. Bolí mě noha. Dost vážně jsem se poranil. Postaráme se o vás. Jdem. Musíte se postavit na nohy. Jenže mám dojem, že na mě leze horečka. Manly, pomozte mi to uklidit. Tohle je z mého vaku. Byl to dárek od mé ženy a dětí a byl určený nám všem. Já vím, ale dost jsem trpěl. Hlady. Jsem trochu unavený, potřebuji si odpočinout. Na chvilku. Nemáte právo na unavu. Skoro to vypadá, že bych se mohl více spolehnout na svoje děti, než na vás. A já mohl být doma s nimi. A jsem zatím tady s vámi. A snažíme se o něco velkého. Dejte mi vodu, prosím. Dostanete vodu, když se dostaneme k voru. Pane Manly, pomozte mi ho postavit na nohy. Zůstaňte, kde jste, pane Mary. Je to nutné kvůli vyvážení. Mary! Buďte klidný! Sedněte si, sakra práce! Kluci, držte vor! Plavte ke břehu! Kus dál je mělčina! Plavte ke břehu! Nechte to! Plavte ke břehu! Prosím! Pusťte se! Pusťte se! Zvrhnete vor, ztratíme zásoby! Srabe jeden! Povídám, ať se pustíte, mi nedomrlá panavko! Pane Manly, pomozte mu! Ať se dostane na břeh! No pro něj! Drž hovo! Šefe, ztratili se zásoby. Třetina je fuč. Já jsem se topil. To jste bohužel nesvedl! Ale svedl jste nás okrádat o jídlo! To jsem měl radši vyhladovit k smrti. To by bylo čestné jednání gentlemana. To po mně chcete? Vy chcete, abych umřel? Prosím, ne tak rychle. Dejte šanci umírajícímu. Já umřu rád. Na cti utráčství toho povýšence a jeho plitké bažení po slávě. Plitké bažení po slávě. Jako Jidáš mě vrhl na pospas. Do spáru džungle. Už 2 týdny ztráty.
Aspoň podle sextantu a map. Šefe, v Týráně v Nozemu pěkně řádí infekce. Pan Marej dostal řádnou otravu krve. To pozoruje. Myslíte, že to zvládne? Podle mě sotva. Nejsem hoden tebe, pane. Dej mi sílu přežít. On není hoden. Není hoden. O, pane, dej mi sílu přežít. Ne. Ne. Co mi chcete? Na jich od téhle řeky se rozkládá tábor těžařů. Za svítání se vypravíte na cestu k nim. Dám vám našeho posledního koně, tolik zásob, kolik jenom lze, a indiánského vůdce. Já mám svou rodinu a dom. A nemohu dovolit, abyste ohrožoval životy všech účastníků výpravy. Vám na mě vůbec nezáleží. A na nikom jiném taky ne. Vy se nechcete ani vrátit domů. Chcete jen to vaše město duchu. Jen zjistím, jestli se tu dá projít. Je to tamhle! Už je to kousek! Všichni za mnou! Musíme zpátky! Dáme tomu Parkantovi posledního koně? A teď si to takhle vyžerem! Zásoby? V háji! Ten zmetek je polil petrolejem, koukněte! Musíme se vrátit. Návrat nepadá v úvahu! Vždyť už jsme tady! A nemáme nic, aby nám to věřili! Žádné důkazy! A jak se chcete dostat dál? To, co neseme na zádech, nám vystačí tak na týden. A sotva! Je konec, Mercy! Královské zeměpisné společnosti.
Pan James Murray byl nucen se odpoutat od naší výpravy a vyhledat lékařskou pomoc. Kde pobývá, není prozatím známo. Velmi pravděpodobně zahynul. Ostatní členové se vrátí zpět do Anglie v nejbližším možném termínu. Arcivévoda obětí atentátu. Kouká z toho válka s Němci. Všichni bychom měli jet domů a zabojovat si. Odešlete to okamžitě. Jistě. Chytej! A tempo, do toho dělej, Briane! To je Joan, jak jsi asi domyslel. Jo. Tvoje dcera. Nekopej to tak daleko. Nádherné dítě. Ahoj, Joan. Tak běž, běž. No tak, běž pro balón. No jo, už běžím. Počkej, počkej. Přihraj, přihraj. Aha, nechytil. Zavolám chlapce. Ne. Tak rychle, běž, běž, běž. Ať si hrají. To bylo moc prudký. Až skončí zápas, přijdu. Přihraj. Tak chytej. Rád bych jim sám řekl, co se stalo. Poběž. Já už nemůžu. Jsi pomalej. To se ti nepovedlo, ale nebo nevadí. Ty žiješ. Neber si to tak. Musíš trénovat. 3, 2, 1, teď! Jak vyrostly. Zřejmě si je vedla skvěle. A znova. Braň se! Povídá, musíš se bránit. Už mě to nebaví. Pánové, vítejte v našem novém sídle. Děkuji, že jste přijali tak kvapné pozvání. Sire Johne. Nože, pojďte prosím za mnou. Blahopřeji vám k rytířskému titulu. Ah, děkuji vám. Myslím, že všechny přítomné už znáte. Pan James Murray dorazil z Londýna dnes ráno. Považovali jsme za nezbytné, abychom se sešli co možná nejdříve. Blahopřeji vám ke šťastnému návratu. Úctyhodný výkon. Pan Murray si stěžuje, že jste ho opustil. Je to pravda? Ne, to není. Dali jsme mu peníze a jídlo. Byl to sice nemilý, ale prakticky nezbytný krok k záchraně lidských životů. Sire Johne, celou tu dobu jsme se pláceli v bahně s těmi divochy. A nespatřil jsem jediný důkaz zmizelého města. Vy jste byl důvodem, proč jsme nedosáhli cíle svého určení, pane Marie. Nalil jste nám petrolej na zbylé zásoby. Odmítám ono obvinění, Sire Johne. Nehodlám už snášet další urážky od tohoto mladíka. Obrátím se na právníky a podniknu patřičné kroky. A ti jeho slouhové to jsou svině nehodné důvěry. Měli jsme vás zmlátit v té džungli jak prašivého psa. Prosím, pánové, náš národ je ve válce. Okolnosti nás nutí pomíjet osobní spory. Důrazně vás vybízím, abyste hledali společnou řeč. Výtečně. Já vám velkoryse nabízím, že jste-li ochoten se mi omluvit zde na místě před shromážděnou společností, zvážím ještě možnost stáhnout žalobu proti královské zeměpisné a proti vám. Za jistých podmínek, ovšemže. Nože, majore, hodláte se omluvit? Pro obecné blaho jsem připraven se usmířit.
Děkuji. Rád bych ovšem dříve vyslechl páně Marejovi podmínky. Toho dne, kdy jsem souhlasil, že se přidám k vám, k vaší výpravě, a svolil, abyste vstoupil do mých sfér, vaše choť byla přítomna vašemu vzestupu. Mám jen jedinou podmínku, aby byla i u vašeho pádu a stala se svědkyní toho, jak se kajete. Za všechna zla, jež jste mi způsobil. Pane. Pane Marej, naposledy, když jsem vás viděl, jsem vás vysadil na jediného zbývajícího koně. Dal jsem vám mnohem víc jídla než díl, který vám patřil. Mí muži mě prosili, abych vás nechal ležet, kde jste byl. Ale já to nedokázal. Následkem čehož jsem vás zachránil. Vy jste mě zachránil? Vy jste mě... Já žádám omluvu teď a hned. Omluvte se mi na místě. Já se omluvím rád. Díky. Svým mužům. Odpusťte mi, že jsem kdy pokládal pana Mareje za hodna vaší společnosti. A že jsem kdy zaměňoval něčí hodnost za jeho charakter. Už se však té chyby nikdy nedopustím. Proč jste se propůjčili vy k těmto pletichám, si netroufám říct. Ale nemusíte se obávat, že bych vás tím uváděl do rozpaků. Vzdávám se zde svého členství v této instituci a nadále jednám jen sám za sebe. Ne, prosím, majore, prosím, to je nehorázné. Prosím, zvažte své kroky. Magnusi! Však já ho naučím. Co se stalo? Dnes ti přišel dopis. Každý důstojník mimo aktivní službu se musí hlásit na ministerstvu války. Doufejme, že to bude krátký konflikt. Běž za chlapci. Netrap se tím, miláčku. Na tohle mě přece celý život cvičili. Hodný Harvey. Otče. Jacku. Briane. Byl Harvey na procházce? Ne, ještě ne. Dobrá. Tak já ho vezmu. Tati, že nebudeš muset zase odjet. Do války. Jestli válka začne, tak budu muset. Tati zrovna se zvrátil. To není fér. Já jsem povinen službou. Tak povinen? Nemáš taky povinnosti k matce? A k nám všem? Ke své rodině? K té rodině, kterou si opustil na tak dlouhou dobu? Jacku. Co si to dovoluješ vůči otci? Co ty? Co si to dovoluješ ty? Ty na nás nemyslíš. Myslíš na Indiány, nebo na Němce, nebo na Bůh ví, jakou jinou cestu ke slávě. Jacku, mlč, to by stačilo. Máti, já už mlčet nechci. Vrátil ses, protože jsi prohrál. Noviny jsou toho plné. A zase nám zmizíš Bůh ví kam, to je hanec... Tak dost! Percy. Nenávidím ho. Ale Jacku, všechno přece, co kdy tvůj otec dělal, od doby, co jsi na světě, bylo pro tvoje dobro. A kvůli tobě doufám, že jednoho dne budeš litovat toho, co jsi mu dnes řekl. Prosím tě, běž pryč.
mě, prosím. Fronta na řece Somme, Francie, o 2 roky později. No, tak to vidíte, šéfe. Von ten náš starý kamarád, pan James Murray, nebude tak všemocný. Co to vykládáš? Ten parchant odjel na arktickou expedici někam s Kanaďany a zbouřil se tam. Od té doby se o něm neví. Koukejte. Jsem si jist, že ten úžasně zdatný muž všechny nesnáze překoná. Někdo by měl asi varovat Eskimáky, že pan Murray se toulá krajem. Tak co, majore? Pane Kostne! Čajzli jsme jasnovidku. Je to kořist od Rusů, prý vážně ohromná. Pojďte, přečte vám, co vás čeká. Je to zázrak, že jsme ji sem dostali. Vítejte do zásvětní říše. Hele, vstávej, náš major chci se nám ještět. Když si pro něj přijde zuba, tak je zvědavý. Ještě panic. Brzy nás čeká bitva, madam. Takže nám přijde vhod každá duchovní podpora. Vy jste ten badatel? Tak jest. Jakož i moji přátelé. Dal jsem je převlet, abychom mohli být pospolu. Dajte mi ruku. Vnímajte moju. Slušajte můj hlas. Je to džungle. Vy sníte zas být v té džungli? Rád bych našel ztracené město. Vy tam vidíte sebe i teď? Dajte ten obraz v svojej mysli. Už to vidím. Nemožno vám nevidět, zakrývat oči. Co hledáte, je mnohem větší, než vám představit. Pustina široja, okrašlená lidmi. Vaša duša nebude spokojná. Idite najti nové město. Váš osud vás čeká. Jděte a přineste světu poznání. Náš svět sám sebe uvrhl v požár. Nezbývá, než hledat jinde, čím hasit plameny. září 26. 1916. Dobré jitro, pánové. Dobré jitro, pane. Když jsem byl mladší, byl bych dal život za vlast a krále.
za prestiž a hodnost. Domníval jsem se, že to je úkol hodný muže. Na svých cestách jsem poznal, že takové ambice jsou jen přeludy. Dnes vím, že doopravdy bojujeme za svoje milované. A to je správné. Jenže tady nejsou. Tak místo toho bojujme za sebe navzájem. Do boje. A kéž Bůh vám dopřeje štěstí. Němcům natrhnem prdel! Správně, pane Kostne! Vstávat! Všichni na svá místa! To jsem já. Jsme tady s tebou. Děti jsou tu taky. Nina. Ano, lásko moje. Jsme tady. To je Joan. A teď sáhni sem. Dotkni se. Poznáváš? To je Brian. Kde je Jack? Tati, já jsem tady. Já myslel, že jsem umřel.
jsi jen raněný, nadýchal se z chlóru. Zasáhlo ti to oči, ale doktoři soudí, že se ti zrak zaručeně vrátí. A co ostatní muži? Kosten. Pan Kosten zraněn nebyl. Ale tvoje brigáda utrpěla mnohé ztráty. Ale jako jediná se nedala na ústup. Vzhledem ke svému hrdinství si byl povýšen na podplukovníka. Podplukovníka? Za to všechno, co dokázal? Jacku. Stál se mi takový sen. Byl jsem v Amazonii. Tedy obávám se, že už se zřejmě nikdy do té džungle nevrátíte. Je mi líto. Všechno se spraví. Já musím zpátky. Má lásko, tohle budeš muset na chvíli pustit z hlavy. Já radši odvedu dítě do zahrady. Děkuju. Tak honem. Stoke Cannon, Anglie, 1923. Amerika je vaší osobností naprosto unesena. Naši čtenáři se nás ptají, co jste dělal po válce. Jsem vděčný za jejich zájem. Můžete sdělit svým čtenářům, že jsem se zotavil ze svých ran a přivykám rodinnému životu. Vaše úspěchy v Jižní Americe vyvolaly hluboký zájem výzkumníků ve Spojených státech. Nyní se chystá mnoho nových výprav. Skotku? Ano, doktor Hamilton Rice záhy vyrazí do Brazílie. S radiotechnikou a s letadly. Má velký a dobře vybavený doprovod. Pak tedy doufejme, že doktor Rice veškerou výzbrojí nezválcuje to, co hodlá objevit. Dovolte, abych vám položil otázku. Jistě. Jak jste nás tu nalezl? Díky vašemu synovi. Napsal nám dopis. Neřekl vám to? Výborný zásah. Díky, otče. Už to s tou puškou umíš dost dobře. Cvik dělá mistra, jak známo. Mám tu pro tebe něco. Tohle to mi daroval indiánský náčelník Gauraniu. Skvělý chlap. Teď bude tvůj. Děkuju. To musel být veliký den.
Věříš, že Zed existuje? A že Indiány podceňujeme? Tak bychom se tam měli vrátit. Ty a já společně objevíme to město jednou provždy. Jacku. Já už jsem starý páprda. Tati, oba moc dobře víme, že bys mě náramně snadno přepral. A oči už máš teď zase v pořádku. Takže nám v tom nic nebrání. Tati, Američani tam nakráčejí v plné zbroji. A pak se musíme jen modlit, že to Indiáni přežijí. Musíme to město najít dřív. Já nemám větší přání, než jít s tebou, otče. Nic jiného jsem nikdy nechtěl. Musíme se obrátit na naše nadřízené. Chápu, že je to nebezpečné. Ale jak jsi sama říkala, po tom, co se přihodilo v Evropě, už je vyloučené si zvolit bezpečnou cestu. Tolik mužů, starých jako já, se nevrátilo z války. A kdo ti zaručí, že se to nestane znova? Je to možné, mami. Dojde k tomu zas. Asi bych se měla pořádně rozlobit, neboť si právě zneužil moje vlastní argumenty proti mně. Jak bych ti mohla vyvracet svá vlastní slova? Už si dovoluješ trošku moc! Bouchla mě tak do nosu! Tak dost, Joan, nebíj ho. Děkuji. Pohov, odchod. Ona mě praštila do nosu. Briane, já se teď zabývám důležitými věcmi. Běž za svou sestrou a pomoz jí nanosit dřevo ke krbu. To si vyřiďte spolu. Mami, prosím. Bez pochyby se budu ve dne v noci třást strachy. Co se vám v té džungli děje? Ale nedáme se přece strachem ovládat. Toť vše. Mami, děkuju. Díky. Tati! Jacku. Ještě tam nejsme. Já musíme na to sehnat velkou spoustu peněz. Jasně, to se rozumí, že ano. To jsem rád. A teď běž. Musím si promluvit s tvou matkou. A trénuj. To se vídám se do toho okamžitě. Ty a já, pan Kosten, určitě se k nám přidá. Díky, mami, díky. Co je? Jen se divím, že jsi přikývla tak rychle. Co jiného mi zbývalo? Má to už prostě v povaze. Byla by chyba ho lámat. A pak budeš s ním a povedeš ho. Tady jsou, šéfe. Tohle jsou mé poslední zápisky. Doufám, že vám pomohou. Skutečně vás nedokážu přesvědčit. Došli jsme tak blízko. Považte, jaké to bude, až to konečně najdeme. Šéfe, já mám teď ale ženu a dítě. Mé vlastní děti byly menší než ty vaše dnes, když jsme se vydali na první cestu. A netvrdím, že to pro všechny nebyla oběť. Ale kdybyste mého syna viděl dnes,
jak hoří a plane. Zaručím vám, že by se váš odpor za okamžik zroutil. Dáte si ještě trochu brandy, pane? Ne, díky, Nigele. A pro vás, pane? Ne, díky. Šéfe, prosím, nechápejte mě špatně. Jak jen to říct? Ten hon na zed. Já už v tom nevidím smysl. Pochybujete o jeho existenci? Ne. Jen pochybuji, že vám odpoví na vše, co od něho čekáte. Přeji vám úspěch, drahý příteli. Nebude to žádná komfortní výprava. S těžkou výbavou Londýn, 3. prosince 1924. Pohybují se na pomezí civilizace a dělají si reklamu. Což my nikoliv. Zůstaneme v terénu 3 roky. Budeme odkázáni jen na své vlastní nohy. Přežijeme jen díky důvtipu. Po Indiánech, z míst, kudy projdeme, budeme co nejčastěji posílat zprávy do tisku. Ale kdo bude financovat vaši chystanou výpravu? Peníze nám s laskovou velkorysostí poskytlo konsorcium amerických vydavatelů novin. A pan John D. Rockefeller junior. A víte, že Královská zeměpisná společnost vám nabídla finanční podporu? Jsem rád, že náš národ v tom nezůstane pozadu. Rád bych vám nyní představil svého společníka na této historické expedici. Můj vlastní syn, pan Jack Fawcett. Je to muž železné disciplíny a ostrý jako břitva. Přece bychom se nedali zahanbit od Američanů. Nuže, s radostí mohu sdělit, že jsme vám konečně mohli vyjít částečně v ústrety. Sir George, pokoj duši jeho, k vám vždycky choval náklonost. A přiznávám svůj omyl, že jsem tak dlouho odmítal uznat cíle vašich snah. Všechno teď máme teprve před sebou. Ano. Já tohle nosím při sobě už 20 let. Když najdeme Z, odešlu vám to jako znamení. V případě, že se rozhodnu nevrátit zpět. Ale jděte, to je nesmysl. Ale víte, my pro vás taky něco máme. Pane Barkley, prosím. Nejvyšší řád společnosti. Naše zlatá medaile. Ten si skutečně zasloužíte, plukovníku. Vy ano. V skutku. Všechno už je zařízeno. 7. odjíždíme do Portugalska. A pak se setkáme v Brazílii. Nikdo už nás nezastaví. Instrukce s našimi souřadnicemi máš ve stole a pan Kost má kopii, kdyby něco. Jistě, to jsi mi říkal 1000krát. A už jeď, nebo zmeškáš loď. Už jsi celý muž a odpovídáš za blaho své matky a sestry. To je vážný úkol. Neméně a možná ještě více náročný než náš. Jasné? Zbohem, otče. Budeš mi chybět. Jako vždycky. Miláčku, dávej tam na otce pozor. Ovšem, jasně. Dobře se bav. Jistě. A neboj se. Zbohem, Joan. Zbohem, tati. Holčičko. Vzhůru do zet. Přepíšem dějiny. Sbohem, kluci. Ahoj. $40 milionů, otče. Píšou, že 40 milionů lidí sleduje naši cestu. To je fantazie. To je nádhera.
Duben 1925. Jak se ti tu líbí? Nikdy mi nebylo líp. I já jsem šťastný. Brzo už budeme u řeky. A možná, že uvidíme i operu. Tady zpívali? To je k nevíře. To je škoda, že neuvidíš, jaké to tu bylo. Škoda. Džungle se zase vrací zpátky. Nejdražší moje, tohle je poslední dopis, který dostaneš, než dorazíme do města Z. Zbytek naší výpravy se vrací domů. Jack si vede prostě znamenitě. Dnes jsme došli k indiánskému kmeni. Pověděli nám o existenci jeskyně, kterou nezná nikdo jiný než oni. To je pro vás. Pozornost. Prý je v ní vysoká skalní stěna, pokrytá obrazy lidí a koní. Tahle jeskyně snad bude branou k městu Z. K sobě. Zdejší náčelník je vůči nám velmi vstřícný a opětovně mi přivádí na mysl, že jsme všichni stvořeni ze stejné hlíny. Očekávám, že do měsíce vstoupíme v kontakt se starou civilizací. A potom bude náš osud v rukou bohů. Nemusí se v nejmenším obávat nezdaru. Já vím, že jsou tady. Jdeme dál. Amigos. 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 Vrať se cestou, kterou jsme přišli. Pomalu, pozvolna, nespěchej. A ty, doktorový, běž! Oh!
Neboj se. Nic se nám nemůže stát, to není osudem určeno. Baňme, husíněmo, je nědby. No až po pošení dráhám, a našem bylo na hankvajská nehytět, zrůl tomu hůzka, aby uši. Náš život skrývá tolik tajemství, můj synu. Víme tak maličko o tomhle světě. Ty a já jsme podnikli cestu, kterou si jiní nezvedou ani představit. A tak vstoupilo poznání do našich duší. Jsem s tebou, otče. Jsem s tebou, synu.
Na zdraví. Jste pro? Na zdraví. Dovolíte, Lorde Bernarde? Ráda bych něco přečetla, pokud smím. Aspoň budu u toho. Napsala jsem to pro případ, že bych náhodou nepřežila porod. Můj Percy, já vím, že tě to nejprve naplní zármutkem. Nabádám tě však, abys pomyslel na syna. A na lásku, již jsi mu povinen. Vím, že to bude chlapec. Prosím, nauč ho snít. Pátrat po neznámu. Hledat smysl svých snah v tom, co je krásné. A já tě prosím, aby ses vzpomněl na slova, která se snadno zapomenou. Co můžeš chtít, je vždycky víc, než máš. K čemu je jinak kraj? Má lásko nejdražší. Včera mě vyhledal jeden muž. Přijel z Brazílie. A on prý ví, že Jack a Percy žijí mezi Indiány. Vzkazují po něm, že nalezli Zed. Má drahá, je to už dlouhý čas. Vyslali jsme bezmála stovku mužů hledat vašeho manžela a syna. Asi se musíme smířit s nevyhnutelným. Sire John, doznávám, že své stopy na mě zanechalo hoře. A že mi srdce rozerval žal. Vyžádalo si veškerou sílu vůle, abych zapudila hrůzu z mysli. Ale prosím, abyste neztrácel naději. Já neznám pochyb. A po tolika letech odříkání se to stalo mým životním krédem. Ten Brazilec mi dal tohle, abych vám to předala. Prý mu Percy řekl, že vy už budete vědět. Já jsem se naučila posuzovat důkazy nestranně, ale tohle je jistě znamení. Ano. Dám to prozkoumat znalcům. Děkuji. O to jsem chtěla požádat.
Mnoho záchranných výprav se pokoušelo Percyho a Jacka nalézt, ale neuspěli. Nina Fawcettová si uchovala naději v jejich návrat až do své smrti v roce 1954. Fawcett byl se svou vírou ve ztracené civilizace pro smích bezmála 100 let. Na počátku 21. století však archeologové objevili ohromující síť starých cest, mostů a zemědělských osídlení po celé amazonské džungli. Jedním z těchto míst patrně bylo i Fawcettovo město Z. Podle knihy Davida Grena. V českém znění Jan Vondráček, Jana Mařasová, Svatopluk Šuler, Petr Neskusil, Zdeněk Mariška, Bohdan Tůma, Bohuslav Kalva, Jan Batěk, Zbyšek Pantůček, Tomáš Juřička, Ivo Novák, Pavel Dittert, Adam Němec, Vladimír Kudla, Petra Jindrová, Jakub Sajc, Kateřina Březinová a další. Překlad Petr Zenkl, dialogy Olga Valo. Zvuk Antonín Němec, režie inženýr Jiří Brouzdal. Pro Magic Box připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska.
Thank you.